A nevrkej, nevrkej. Ne, mě už potom došly otáčky a neměl jsem čas přeřadit. Ale nevrkej, nevrkej. Hele, to už tady by to ne. Ne, to nedáš nahoru. Takže dolů a znovu. Musíš dolů a když tak dole, počkej, objedem to. Ne, jako to musí, ty vole chlapi, vydržte. Dobře. Beba teda už nechce, ale... Hele, tak...